Pana profesora Staňka, aby zahájil své vystoupení. Vážený přítomný, je velice těžké mluvit po tak skvělých řečnících, kteří byli přede mnou. Je velice těžké opět se vrátit k tomu stému výročí vzniku Československé republiky. Na druhé straně uvedu několik možná provokativních úvah. 100 let. Co z obsahu těch 100 let znají naši mladí? Známe vlastně historii, víme, čím jsme byli za první republiky, za druhé republiky, čím prošly tyhle ty národy za okupace, co se skutečně dělo po roku 89, známe to, protože platí ta známá teze, kterou Oskar tak rád zdůrazňuje, jestliže neznáme vlastní historii, naše budoucnost je zahmlená. Druhá otázka. Nepochybně všechno řečníci, co uvedli, mají pravdu. Ale co když ta pravda, kterou uvedli, je pouze částí příštího vývoje? A já vám teď načetnu několik scénářů příštího vývoje, které můžou být hlavní hýbatele budoucího vývoje, bude to mít i taky politický závěr, který vytváří nový prostor přesně pro to, co prohlásil Luboš Blaha. A tady kolega vedle mě. Takže poprvé, prosím vás, úvahy a diskuze o všem tomhle tom, co jsme slyšeli, jsou správné, ovšem, co udělá z naší společnosti průmysl 4.0? Robotika, digitalizace, umělá inteligence, města smart. V Čechách máte asociaci smart měst. Co je hlavním cílem? Inteligentní popelnice, sledování pohybu obyvatelstva, hybnost obyvatelstva, únik emisí, zdravotní stav, ale nesledujete vodu. Jste si jistí, že voda bude v příštích 100 letech jedním z hlavních bohatství České republiky? Vemte prognozu Evropské unie. Voda se stává životodární tekutinou příštího vývoje. V Čechách to znamená vyschnutí středočeské nížiny, vyschnutí celé Moravy. Severní část bude mít dost vody, ovšem kontaminované díky důlním činnostem. Jižní část má rybníky, ovšem kontaminované díky zlým čističkám. Sinice, řasy a tak dále. Uvědomme si jedno, prosím vás. Jsme na prahu 2 zásadních souběhů. První. Technická revoluce kompletně mění obraz naší společnosti. Teď se chválíte tím, že v Čechách máte mladou Boleslav, která zaměstnává 100 subkontraktorů. Jak bude vypadat průmysl plně robotický, tak jak mají představu německé industriální svazy? Žádný subkontrakt. Nic. Individuální produkce, špičková kvalita, přímo podle konkrétního zákazníka, nižší cena, představte si to, nižší cena než v hromadné výrobě. Ale pro konkrétního zákazníka a hlavní mocí se Volkswagenu stane informace o představě zákazníka. Ale je možný taky jiný vývoj. Když jsem přednášel tento týden na ČVUT, tak jsem navrhl jednu cestu. Proč si pronajímáte nějaké zařízení, když v budoucnosti si můžete pronajmout malý podnik? V tom podniku máte 3D tisk, máte tam speciální nové materiály, máte umělou inteligenci, která vyřeší všechen projekt vašeho výrobku, zabezpečí technické řešení, máte tam lidi a koboty, které udělají ten výrobek, je pro vás, je váš, je levný. A tenhle ten malý podnik je geniálním odrazem zlatých českých ručiček. Řeknete budoucnost. Ne. Víte, že teď příští měsíc otvárají první takovýhle podnik v Liberci? Již je to realita. Čili stává se zajímavá skutečnost. Společnost se atomizuje, ale na druhé straně získává technologie, které můžou uspokojit vaše potřeby. Fantastické. Ale jedním z hlavních problémů současné společnosti je obrovská produkce odpadu. Brusel je moudrý. Od roku 2020 bude platit legislativa, ve které budete platit 100% nákladů recyklace. Ne 12%, jak teď. Ale 100% nákladu recyklace znamená, že se vám zvýší cenová hladina plošně o 18 až 20%. Jo, katastrofa. Nebo ne? Vezměte druhou moudrost Bruselu.
strategickou směřovací iniciativu na modernizaci všech budov, aby lidé měli menší spotřebu energie, platili méně za energie a představte si tu čirou náhodu. O 18 až 20%. No kdo by odmítl tenhle ten nulový součet, jestliže zelení budou radostí jásat? Je to ekologické. Ale na druhé straně si položte principiálně otázku, jestli dnešní společnost založena na hromadné spotřebě bez omezení může přežít s migrací nebo bez. Jeden hlavní limit totiž zní následně. Nemůžeme pokračovat v neomezeném hromadění majetku a produktů, protože příroda to neunese, ne z hlediska drancování zdrojů, ale objemu odpadu, který příroda nezvládne recyklovat. To jsou ty úvahy o zlaté miliardě, čili přibližně 7 miliard lidí na planetě je zbytečných. Ale jestliže zvolíte strategii, že není důležitý objem produkce, pak kde je ekonomická věda? Miliarda tun cementu je skvělá, ale problém Číny, alebo směřová Číny může být taky v jiném. Vemte 14. století. 1342. Vyplouvá největší flotila v historii lidstva. Vyplouvá z čínského Šangaje a směřuje do Afriky, směřuje do Asie. Fantastické. Všude přichází. Utlumí místní války. Admirál Cheng prohlásí, že jestliže chcete být bohatí, musíte obchodovat v míru. Utlumí vnitřní spory, přijdou čínští obchodníci, přijde čínský tovar, elity nakupují, nakupují místní obyvatele, mír se šíří. Nic vám to nepřipomíná ze strategie Xi Jinpinga a dnešní nové hodvábné stezky? A proč je hodvábná stezka v dvou liniích? Pevná, železniční, severní části, jižní, námořní. A teď najednou čtete, no jo, Číňani chtějí vybudovat 22 námořních základen podél nové námořní hodvábní stezky. Nepochybně proto, aby utlumili místní spory. A teď máte další scénář. Díky robotickým technologiím, umělé inteligenci, budete mít společnost smart. Budete mít smart zdravotnictví, smart vzdělávání, smart dopravu, smart energetiku. Každý z nás bude smart. Jste připraveni na smart? Jste připraveni na to, že ztratíte soukromí? Protože informace o vás budou tím dělným tovarem. Ne ten produkt, který koupíte. Informace o vás. No a teď se vás zeptám tak jednoduše a prostě. Znáte všechny normy, které limitují pohyb informací? PSD2, která umožňuje a dokonce zavazuje jakoukoliv banku poskytnout jakoukoliv fintechu všechny informace o vás jako klientu banky bez vašeho souhlasu, protože ten fintech vám poskytne aplikaci, která umožní rychlejší placení. Co získáte rychlejším placením? Druhá otázka. Směrnice GDPR. Ochrana informací o vás. Skvěle, pokuta 20 milionů. Katastrofa. Je to skvělá směrnice. A co takhle třetí, vaše směrnice, ve které může jakákoliv banka požádat jakýkoliv orgán státní moci nebo veřejného sektoru o všechny informace o vás v duchu ochrany té banky. A vy jste co, jste pouze informační zdroj pro všechny tyhle ty účely? Jste obyčejný pasivní subjekt všech toch informací? Znáte už skutečnost, že dnes kterákoliv banka, když platíte kreditní kartou, o vás má kompletní obraz všech vašich úchylek, protože s platební kartou dokážu vytvořit kompletní psychologický obraz vás jako osoby. Ale je to přeci pro váš prospěch. No a teď vzniká ta klíčová otázka. První. Jestliže nastoupí robotika, původní představa byla, že je vítězný všude lidi. Pak se ukázalo, že vzniklo tři směry. První, kobot. Jednoduchý robot, který má prvky umělé inteligence, je schopný se učit, je schopný se sám rozvíjet, ale nevyžaduje vysoké náklady, nevyžaduje specialisty, je skvělým nástrojem pro malé a střední firmy, české provenience, a umožňuje špičkovou kvalitní produkci. Druhý, Omnichannel. Původní představa byla, že zmiznou kamenní prodejny a bude pouze internetový obchod. Najednou se zjišťuje, že ne.
Na netu si najdete tovar, zjistíte jeho cenu, porovnáte s jinými výrobky, zjistíte, kdo to vyrábí, ale pak jdete do kamenného obchodu. Musíte ohmatat ta člověčina toho výrobku. Třetí, finanční sektor, české banky. Super, nebudeme tam mít žádné úředníky, pardon, nemáte paní za okýnkem, máte finančního poradce, osobního. A nebude tam nikdo, budou tam pouze dotykové obrazovky. Skvělá představa české bankové asociace. Realita je jiná. Lidé chtějí komunikovat s člověkem. Čili půlka pobočky jsou dotykové obrazovky, ale půlka jsou lidé, kteří vám, když se ho zeptáte, co byste dělal na mém místě s úvěrem. Ten finanční chatbot vám to neřekne. Ten člověk naproti vám to řekne. Neumíte si představit, jak intenzivní komunikace probíhá mezi námi všemi, když sledujeme neverbální signály naší tváře. Našeho jednání. Je to nesmírně důležitá věc. Váš mozek to vyhodnuje neustále. Ale my jako kdybychom zapomněli na to, že jsme lidmi. Proto ta digitální demence. Proč nečtete? Když čtete, rozvíjíte abstraktní myšlení bez toho, abyste si to uvědomili. Když píšete rukou, rozvíjíte nejenom jemnou motoriku, ale přímou provázanost neuroplastických mach v vašem mozku. Uvědomte si, prosím, dvě základní skutečnosti. Každý z vás je jedinečným výtvorem univerza. Je neopakovatelný. Nikdo z těch 8 miliard nemá svého dvojníka. To, co jste dostali do vínku od univerza, je nesmírně dokonale zařízený. Ale vy mu nevěnujete čas, protože nemáte čas. A teď si představte, že přínos čtvrté industriální revoluce je v dvou oblastech. Poprvé, vám poskytne individuální výrobky. Nemusíte se obávat, že ten výrobek má milion dalších spotřebitelů. Je váš, podle vašeho designu. A po druhé, odstraní zbytečnou produkci. Nemáte představu, kolik produktů je zbytečných. Znáte skutečnost, že v automobilovém průmyslu 30% aut se nikdy neprodá? Proč se tedy vyrábějí? Aby bylo velké HDP a politici žvástali o růstu HDP jako symbolu vaší prosperity. Ale pak je tu ještě druhá rovina. Většině lidí dá čas. Co se stane se společností, která nebude mít nedostatek času, ale přebytek času? Jestliže máte přebytek času, můžete ho věnovat dementním hrám, drogám nebo něčemu jinému, a nebo to můžete věnovat dvou věcem. Studiu sebe sama a studiu historie, protože historie nás učí o budoucnosti. A teď se zeptám, naše školství nepochybně všechny naše děti učí kreativitě, protože pouze kreativní člověk přežije. Učí nás chápat architekturu souvislosti, protože jinak ty informace nemějí smysl. A nepochybně je to tak. Nebo ne? A jestliže ne, kdo převezme heslo po lidech, které tady vidím, převážně starší? A kdo bude řídit tuhletu společnost po 20 let, jaké bude mít priority, jaké bude mít cíle a kam bude chtít směřovat? A jestliže to má být kýborg, můžu vás uklidnit. My pánbu zaplať, dodnes nevíme, kde vznikají myšlenky, kde se ukládají, jakým způsobem s nimi váš mozek pracuje. Známe pouze tuhle tu jedinou skutečnost, která děsí neurology. Každý z vás, při všech informacích, které probíhají v vašem mozku, tak ty informace probíhají v 7 dimenzích. Dimenzí elektrické, biochemické, stimulační, horizontální vyladění, vertikální vyladění, nemateriální formě, celkové frekvenční zladěnosti. Bez toho, abyste si to uvědomovali. Představte si, jak geniální systém to je. Žádný druh dnešní umělé inteligence vám není roven. Výhodou umělé inteligence je jediná věc. Nesmírná rychlost práce s daty. U vás je to 1400 metrů za sekundu, umělé inteligence 300 000 km za sekundu. Ale prosím, uvědomte si, že když jsme se bavili s profesorem Maříkem o budoucnosti umělé inteligence, ta není v strojové křemíkové podobě. Ta je v bionickém mozku. Ale jedna z klíčových věcí pro vás není možná.
možno zkoumat mozek oddělený od těla, tvoří jediný nedělitelný komplex. Jestliže chcete vytvořit umělou inteligenci, musí to být bionický člověk. Alter ego. Ale v takovém případě ten člověk, ta umělá inteligence, si položí jedinou otázku. Naučili mě logice, je to Mr. Spock. Já jsem chtěl přijít právě v jeho uniformě ze Star Treku, aby to bylo efektivnější. Mám ji dokonce sebou. Ale prosím vás, druhá věc je, kterou si musíme položit otázku. Je tahle ta společnost logická? A teď začnu uvádět některé příklady logiky dnešní společnosti. V Evropské unii ročně zničíte 100 milionů tun potravin, domácnosti zničí 36 milionů, všechno ostatní se zničí pouze proto, že je prošla lhůt. Nedáte to do hladomoru někde v Eritreji, zničíte to. 20, 30, 40% produkce, která se vyrábí, se zničí, neprodá se. Víte, že od roku 2016 do vašeho HDP zahrnujete všechnu šedou a černou ekonomiku, která zvýšila české HDP o 0,9%. Čili nebojete s prostitucí, kriminalitou, korupcí a vším ostatním, protože to zabezpečí růst HDP. Umíte si představit, proč je nebezpečná korupce? Z jednoduchého důvodu. Ne proto, že někdo vzal obálku a strčil si ji do kapsy. Ale protože to prodražuje náklady státu. A teď si představte, že ročně stojí Evropskou unii korupce 1,5 bilionu euro. Já se vás tam, tuto říkali vážení předřečníci o všech dimenzích, kam byste zahrnuli tuhle tu skutečnost? Operace Transfer Pricing, německý Volkswagen, kreativní účetnictví. Znamená to, že firma převádí legální finanční prostředky mimo krajiny a země, kde se vyprodukovaly. Víte, kolik to činí za Evropskou unii ročně? 1,7 bilionu euro. Operace na hraně zákona 900 miliard, německé firmy 440 miliard. A co takhle? Kriminalita a její důsledky ve vnitřku evropských podniků. 2 bilion. Ročně, v každém finančním roku. Ještě budete tvrdit, že nemáte peníze na důchodce, na zdravotnictví, na vzdělávání, na školství, na rozvoj každého člověka. A teď vám dám jednu vizi. Existují dva vládní materiály. První materiál se jmenuje Japonská cesta superchytré společnosti. Vychází z tohoto bodu. Toť politický rozměr. Musíme ukončit nahánění efektivnosti a produktivity za každou cenu. Musíme se vrátit k tomu, že povinností společnosti je poskytnout každému členovi společnosti možnosti plnohodnotného a kvalitního života. Konec citátu. Nezdá se vám to geniální? A teď máte změnu. Legislativní, právní, strukturální, vzdělávací a všechno ostatní. Máte německou strategii rozpracovanou Fraunhoferovým institutem. Ekologii, ekonomii. Pět bodů. První bod. Kvalitní agrární sektor. Druhý bod. Kvalitné potraviny. Třetí. Kvalitní zdravotnictví. Čtvrté. Kvalitní vzdělávání. Páté. Ekologická energetika. Můžete polemizovat s těmito principy? Proč nejsou v České republice nebo na Slovensku? Jsou vadné? Jsou chybné? A teď si vemte do další skutečnosti. Co bude základní problémem příštího člověka? Budete dožívat 100 let. Ale jestliže klíčovým úkolem zdravotnictví nebude zjišťovat příčinu nemoci, tak vás čeká 3, 4, 5 remisí rakoviny za těch 100 let. Ale co je příčinou 80% nemocí? Chemizace prostředí a strava. Jestliže je to nekvalitní strava, tak se ptám, proč se v České republice prodávají nekvalitní potraviny? Je to genetický záměr? Nebo náhoda, jako víte, náhoda je největší veličina ve vesmíru. Proč to je? A neměli bychom se vrátit k potravinám tak, aby to byl přesně jako ta německá strategie, kvalitní agrární sektor? Další otázka. V Německu mají velký problém. 75% hmyzu za posledních 20 let zmizelo. Z 10 milionů párů škovránků, kteří ochraňovali německá pole, zůstal milion. Proč se to stalo? Protože chemizace postoupila cez všechny priority a všechny ty tradiční dělby pozemků, všechny ty větrolamy a tak dále zmizely.
Němci teď zavádějí novou strategii agrárního sektoru. Znamená to, že oni budou mít kvalitné potraviny a my ne? Nebo nemělo by být hospodaření s vodou a s kvalitními potravinami primárním cílem příští společnosti? A teď se vás zeptám, jestliže budete mít dost času na přemýšlení o sobě a o společnosti, není to obrovský prostor pro to, abychom se zamýšleli nad tím, jakou společnost chceme mít? A jestliže se ukazuje, že ty levicové koncepty jsou jedině smysluplné a umožňují totiž většině žít kvalitně, neměly by být centrem vize? A nejenom to, o čem sním, když spím nebo bdím. Z tohoto hlediska je první rozměr. Druhý rozměr. Všichni vás budou přesvědčovat, že podepsáním Pařížského protokolu jsme zažehnali riziko změn přírodního prostředí. Já si dávám dost námahy s tím, abych přednášel i na tohleto téma. V posledním období jsem si dal jednu velkou práci, vzal jsem si 4000 informačních karet, které mám od roku 96. Na tohleto téma. Je to komplexní téma. Závěry. Žádná opatření reálně nezměnila vývoj. Vývoj je 10x rychlejší, než jsme původně uvažovali. Je 20x komplexnější. Kromě toho existuje 12 studií, které jasně dokazují, že globální oteplování není produktem člověka, je to reálný fyzikální jev, který cykluje každých 100 000 let, trvá glaciál, 10 000 let je interglaciál, jediná výjimka před 750 000 lety, délka interglaciálu 23 000 let. Cykluje to pravidelně, téměř jako hodinky. Ale musíte zvažovat ledovce, oceán, mořské proudy, složení vody, únik metanu, diverzifikace rostlinných a živočišných druhů, nástup agresivních druhů na oblasti, ve kterých nežili, erozi půdy, znečišťování půdy, znečišťování vodních zdrojů a všechno ostatní. Jestliže o tomto přednášíte jako o komplexném nebu, mně se to stalo teď ve středu, tenhle ten týden jsem přednášel v Praze, najednou jsou všichni šokováni, že ten obraz změn je jiný. A vy se vrátíte k další možnosti. Tady kolega Oskar řekl nesmírně zajímavé věci o Číně a Spojených státech. Já vám dám jinou oblast. Pařížský protokol, co znamená? 10 let, každý rok, $1 bilion investicí. Do čeho? Zastavení emisí? Pročtěte si ten Pařížský protokol. Do adaptačních procesů na změny přírodního prostředí v příštích 10 letech. Kdo to bude dělat? Soukromé firmy. Kdo to bude platit? Stát a daňoví poplatníci. Bude to jeden z největších biznisů. A riziko Bruselu není pouze v tom, že diktuje nesmyslné řeči o průměrném Evropanovi, který není Němcem, Čechem, Slovákem, ničím a má výšku 178 cm, 86 kg a je multikulturní. Prdlajs! Síla Evropy byla vždy v tom, že byla různorodá. To byla síla evropské expanze, ale i toho, že hlavní přínos Evropské unie je, že ukázala možnost soužití různých národů s tisíciletou historií v míru. Proto to opakování tohletoho vzoru všude na světě. Proto ten APEC, Mercosur, všechno ostatní. A toho se chceme zbavit, té různosti, která je základem života. No a z tohoto hlediska tedy ten $1 bilion bude nesmírně zajímavý. Evropská unie chce být lídrem v ekologických procesech. Z toho 1 bilionu chce investovat ročně 440 až 460 miliard. Nebude to z evropského rozpočtu, ale z rozpočtu jednotlivých zemí. Nepochybně máme velké vnitřní rezervy. Nakonec váš ministerský předseda řekl, že to hospodaření je skvělé. No. Já nebudu mluvit o České republice, abych vás nepodráždil, budu mluvit i o Slovensku. V současné době je centrem politické diskuzie, to je opět politická otázka, zastropování důchodového věku. Nesmírně důležité. Kdy budete končit v práci? Jako kdyby některé lidé chodili do práce pouze proto, aby si odpočinuli. No, takže poprvé. První otázka rozumného člověka, logiky by zněla, co je příčinou deficitu penzijního systému?